Takže ahoj, já vás zdravím, jsem Niča, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát bude ta challenge, ale co jsem pročítala všechny komentáře, tak tam žádný jazykolamy nebyly. Bohužel. No tak jsem si nějaký vymyslela a budu to říkat pětkrát, nebo vymyslela. Prostě dva jsem si nějaký vybrala a ty budu jednoduše opakovat. Dva jsou. Celkem 10. Takže Klára, Klára, to neřeknu ani pomalu. Klára Králová hrála na klavír. To je pětkrát, to je první pětkrát. A pak pětkrát řeknu, nebo pak první řeknu popokate petl, pětkrát za sebou, no tak to bude neskutečný, to bude motanice. Takže jdeme na to. Popokate petl, popokate petl, popokate... Já se prostě zaseknu. Popokate petl, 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 popokate petl. Tak to mám první za sebou. Pokud si se ptáte, co je tady toto, tak to je 9B. Dneska se s náma loučili deváťáci. Tak a teď Klára Králová hrála na klavíru. A to nebudu vážně opakovat 10 000. Klára Králová hrála na klavír. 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 Tak ještě jeden, nějaký těžký. Strč prst skrz krk a 10krát. Strč prst skrz krk, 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 strč prst skrz krk a už nemůžu. Mám to hrozně krátký, budem muset dělat další. Takže nezapomeňte mi napsat nějaký jazykolamy, nebo asi chcípnu. Počkej. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střel. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných Čech. 300 Čech. Já vážně neumím mluvit. Střech. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných Čech. Střech! 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. A teď ještě stříbrných křepelek mám pocit. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných. Stříbrných střech. Střech. Ne střech, ale střech. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. Už ne. No já myslím, že už to je dost dlouhý. Já se s váma rozloučím. Kurně, už vážně ty jazykolamy lezou krkem. A skrz mozek. To je strašný. Takže mějte se krásně, skrýte básně a čau, čau, yeah.